Strana 49, cvičení 2. Přečteme si zadání. Do prázdných rámečků doplňte čísla tak, aby byl zápis pravdivý. Doplňte ceny k jednotlivým druhům ovoce a zeleniny. Čili já tady nevím, kolik stojí 1 kilogram nebo jeden kus nebo jeden čbán, ale vím, že za tři čbány borůvek zaplatíme 180 korun. Tak já si to nejdřív trošku nakreslím. Džbány uděláme jako kolečka. A já vím, že za tyhle tři džbány já zaplatím 180 korun. Ale já tady potřebuji vypočítat ten jeden džbán. Takže já musím těch 180 korun rozdělit na tři části, děleno třemi. Takže 180 děleno třemi, to je jako 18 děleno třemi, to je 6, ale nula k tomu, protože 180. A psal jsem jednotky, takže musím dopsat jednotky i do výsledku. Takže za jeden žbán borůvek zaplatíme 60 korun. Zkontrolujeme. Výborně. Tak, a já můžu příště už, ple, uh, už tady psát příklad bez jednotek. Takže do čeho se pustíme? Za 2 kg banánů zaplatíme 60 korun. Tak to je něco podobného. Znázorňovat už to nebudu. Vemu 60 korun, jednotky nebudu psát, ale v odpovědi musí být a rozdělím je na dvě části. Takže 60 děleno dvěma, 6 děleno dvěma, 3, ale 60 děleno dvěma rovná se 30. K, doplním to k banánům, takže 1 kg banánů stojí 30 korun. Výborně, budeme pokračovat dál. Za 4 kg jahod zaplatíme 360 korun, takže jahody. Tady 360 360 a já vím za 4 kg, takže to musím rozdělit na 4 díly. Takže 36 děleno 4 9. 360 děleno 4 90. Takže za 1 kg jahod zaplatíme 90 korun. Je to tak a teďka ještě. Za 7 kg ne kilogramu, pardon, za sedm kusů okurek zaplatíme 70 korun. Takže 70 korun za sedm kusů rozdělíme to teda po sedmi. To je jednoduché, rovná se 10. Jeden kus okurky 10 korun. I kontrola, ano, a ještě poslední za 6 kg rajčat zaplatíme 240 korun, takže 240 děleno 6 rovná se, tak vidělte, přidejte 0, tak 40. Dopíšeme sem do tabulky, zkontrolujeme bez hlad. Takže už umíme podle počtu, vyššího počtu, Nějaké ceny nebo nějakého množství, zjistit jeden kilogram nebo jeden kus nebo jeden žbán.